Ahoj, já jsem Anet a vítám tě u z toho mýho prvního dílu výchozího bodu. Není to úplně první díl, protože výchozí bod už vlastně existuje a vydala jsem ho už někdy před rokem. Vydala jsem ho konkrétně skrze Spotify a je to tedy podcast, kde je trošku ta jeho hlavní myšlenka vysvětlená právě přímo potom na Spotify. Ve zkratce, já jsem vlastně loni měla nějaký takový jako hodně svoje interní pocity, interní pocity, mluvím hodně korporátně, ale takový hodně osobní pocity, které souvisely s tím, že jsem měla pocit, že toho nedělám dost a začala jsem na sebe klást velký nároky. Měla jsem pocit, že lidi toho v mém okolí dělají víc než já a snažila jsem se na sobě co nejvíc v té době, bych řekla, pracovat. To znamená, že jsem si stanovovala různé cíle, různé představy toho, jak bych měla žít a neměla. Protože asi nějak tak i zpětně, když na to teďko nahlížím, tak si uvědomuji, že se nějak tak spíš furt hledám a snažím se přijít na to, co mě vlastně v životě dělá šťastnou a co mě naplňuje a tak dále. A určitě i z toho důvodu jsem prostě měla potřebu toho být na sebe co nejtvrdší možná právě proto, abych na to přišla. Takže z toho důvodu začal vznikat výchozí bod, kde já jsem vlastně potom v těch dílech mluvila o tom, že to bude hlavně postavený na nějakém seberozvoji, kdy i výchozí bod se jmenuje ten podcast protože věřím, že každý stojíme v tom svém životě vždycky v nějakém určitém výchozím bodu. Každý ten bod máme jinde, každý prostě začínáme jinak, každý jsme jinak daleko. A vlastně ten smysl celého toho podcastu nemá být jenom o tom, že chci třeba předávat nějaké svoje znalosti a působit, že vlastně já všechno zvládám, protože očividně nezvládám, jelikož teď ten díl natáčím po roce a teď mi tady mňouká kočka, takže jenom vteřinku jej otevřu na balkon. Takže očividně nezvládám, protože jak je vidno, tak moje, co se týče, řekla bych i disciplína, nebo konkrétně nejvíc asi ta disciplína v rámci nějakých organizačních schopností u mě nejvíc trpí, protože většinou mívám takové fáze, že často mě něco nadchne a chci do toho dát co nejvíc a potom vlastně ta energie jde dolů. Tady jsem obarvena, od barvy jsem malovala futra. Výchozí bod teda vznikl v minulém roce, já jsem tam vydala teda konkrétně 3 díly a potom právě i z toho důvodu, jak jsem byla hodně nahypovaná a hledala jsem furt nějaký jako věc, co bych mohla dělat, co bych mohla vytvářet, co bych mohla vymýšlet, tak jsem vlastně začala i tvořit jeden projekt, který jsem začala tvořit s svou kamarádkou, konkrétně to byly pop-upy, bylo to prostě second hand oblečení. Založili jsme tehdy i svoji firmu a chtěli jsme se tomu nějakým způsobem věnovat. Každopádně jsme nevěděli, jak moc náročný to bude, z hlediska nějaký organizace, z hlediska starání se o to oblečení, z hlediska získávání těch klientů a tak dále. Prostě opravdu toho bylo hodně a jelikož prostě každá máme i svou jinou práci, tak to nebylo úplně v našich, bych řekla, silách se tomu věnovat tak, jak by bylo potřeba, kdy my jsme pochopili, že vlastně to, aby se nám to opravdu vyplatilo a aby se to vyplatilo i potom těm našim lidem, protože my jsme dělali takzvaný komisní prodej toho oblečení, tak by jsme museli jednak vytvářet web a museli bychom hlavně, protože tam se to oblečení prodává nejvíc, se tomu věnovat zejména o těch víkendech a řekla bych, že asi minimálně 3 víkendy by byly zabraný jenom těma pop-upama, aby se ty věci prodávaly co nejvíc. A já jsem se začala uvědomovat, že jelikož mám spoustu svý osobní práce, která mi zabere hodně času, zároveň mám prostě rodinu, mám přítele, mám sebe a chci se věnovat i sama sobě a být se sebou v souladu, tak jsem pochopila, že to není to, co chci dělat a že mi to víc bere, teď myslím hlavně energeticky, než že mi to něco dává. Dalo mi to spoustu zkušeností, zjistila jsem, jak se zakládá firma a že to je fakt hodně sraní a chápu, že prostě obdivuju každýho, kdo s něčím přijde a je schopný se tomu věnovat. Myslím tím hlavně v té fázi, kdy má ještě svůj vlastní job.
ale zároveň kromě teda toho, že mi to spoustu dalo, tak jsem cítila, že mi to hodně bere a bralo mi to hlavně na nějaký mý vlastní pohodě vnitřní a nějaký radosti. To, proč já to tady říkám a zmiňuji, je protože je to vlastně ten důvod, proč já jsem potom ty díly přestala točit. Protože jsem se chytla tohodle z toho a říkala jsem si, že to by mohlo být něco, co by mi mohlo dávat smysl a začala jsem dávat tu veškerou energii vedlejší, která mi zbývala po tom, co jsem chodila do té práce, do tohodle z toho. Ale právě teďkon, tenhle ten rok v létě jsem si uvědomila, že to chci prostě ukončit a že se chci vrátit k tomuhle tomu, což mi zabírá samozřejmě méně času, ale zároveň je to něco, co jsem opravdu chtěla dělat. Mě to vždycky lákalo, to točení, a je to pro mě zase nějaký další krok. Tamto jsem si vyzkoušela, zjistila jsem, že jsem se v tom nenašla a tady v tomhle jsem začala tvořit, ale nedošla jsem do takové fáze, abych buď to mohla si říct, že jsem narazila a že to není pro mě, anebo naopak, že jo, že to je pro mě a že se tomu musím věnovat. Takže proto tady znova sedím. Já se teď už konkrétně nevybavuju, co jsem říkala v těch předchozích dílech, protože přece jenom je to rok, co jsem to vydala. A zatím jsem si to ještě ani znova jako neposlechla, abych si to připomněla. Ale vím, že, nebo mám takovou představu, že ty předchozí díly, co jsem tam dávala, byly hodně všechny takový obecný. A i tenhle díl bude poměrně obecný, nebude to nic konkrétního, ale vnímám to jako něco potřebného. Udělat takový jakoby poslední obecný díl pro to, abych mohla potom začít vydávat už ty konkrétní témata s konkrétníma věcma. Kdy já jsem v těch předchozích dílech zmiňovala, že se chci věnovat více oblastem, nebude to jenom to akné, bude to třeba i sport, osobní seberozvoj a tak dále, může to být cokoliv. Ale v tuhle fázi právě mi přišlo nejlepší začít s tím videem z hlediska nějaký problematický pleti a to zejména z toho důvodu, že já sama bojuju celý život s akné. Já vlastně mám akné od svých, já nevím, 13-14 let, je to fakt už docela dlouho. Obecně i to akné je u mě právě hodně spojený, bych řekla, s nějakým seberozvojem, když jsem na sobě začala pracovat, jak psychicky, tak fyzicky, tak hlavní roli tam právě vždycky hrálo z hlediska té fyzické stránky, kromě toho sportu, to akné. Jako první bych chtěla říct, že já jsem se dneska malovala, ale nemám na sobě make-up. Jako takový ten klasický prostě make-up foundation na sobě nemám. Mám namalovaný obočí, řasy a pak mám trošku bronzeru a tvářenky. A pak jenom lehce pudr, abych se tolik neleskla, ale stejně se lesknu, protože jsem si toho fakt dávala na sebe málo, protože zase nechci si tím pudrem ucpávat moc jako pohory. Každopádně ten důvod, proč nejsem tolik namalovaná, je proto, že chci, abyste reálně viděli tu můj pleť, v jakém stavu je. Jo, protože i důvodem z toho natáčení těch videí je nějaká jako realita. Jo, nebudou ty moje díly asi úplně perfektně natočený, možná budou trošku křivý, protože i tady ten můj stativ, co jsem si koupila asi za 150 korun, tak není moc rovný, takže to taky může být. A i já sama prostě chci nějak tak působit autenticky, taková jak jsem a jak reálně vypadám, aby vám to, co říkám, dávalo co nejvíc smysl a aby to prostě bylo co nejvíc realistický. Takže no, abyste viděli moji pleť, tak to je takhle asi v tomhle stavu, když to vezmeme zblízka. Jo, mám prostě skvrny hlavně po akné. Tohle je taky skvrna po akné. V tuhle chvíli jsem v takové fázi, že to akné už nemám tak hrozný. Já vám teď tady ještě, než se pustíme do těch jednotlivých bodů, rovnou chci vložit fotky, abyste viděli, jak ta moje pleť vypadala, nebo vypadá, když se o tu svoji pleť nestarám. Takže jenom tady pro info přidám prostě fotky. Mně to akné je způsobovaný mnoha faktory, je způsobovaný určitě jídlem, je způsobovaný starostí o tu pleť, je způsobovaný psychikou, je způsobovaný hormonální nerovnováhou, takže je tam toho spoustu.
A z toho důvodu je opravdu potřeba začít s těma základníma věcma, aby i vy jste si postupně mohli vždycky zjišťovat, co je ten spouštěč u vás, proč se vám to akné dělá, pokud s ním bojujete třeba dlouhodobě. První bod, který je potřeba zmínit, proto, aby jsme se potom mohli v těch dalších dílech vrhnout dál. Teď tady mi kouká to, jo. To je taky jako, že vím, že to není moc jako sexy. Normálně bych to takhle nenosila, jo. To je jenom vsuvka. Normálně bych to takhle nenosila. Normálně bych prostě měla podprsenku bez ramínek, protože já osobně mě to úplně vadí, když to někdo takhle nosí, jo. Jenže, my jsme se vrátili včera z dovolený, takže já nemám vypráno, mám tady bordel, tady to není vidět. Já jsem si našla kousíček, kde to není vidět, jo. A tady vedle si mám hromadu prádla, kterou asi teda budu muset já už se o ní postarat. A nenašla jsem jinou bílou podprsenku, která by neměla ramínko. Když si to schovám, tak mi to tady dělá takovou bouli, což mi zase vadí, takže jsem si řekla, že whatever, prostě chceme být autentičtí, takže to nebudeme řešit, prostě to jenom jako mám potřebu jako říct, že prostě z toho důvodu to mám potřebu říct, protože mi to jako samotný vadí. Ten první bod, který bych teda chtěla zmínit, že je potřeba opravdu se od něj tak nějak jako odpíchnout, je hygiena. Představme si, že večer většinou, doufám, že to děláme všichni, se jdeme odlíčit a jdeme si vyčistit tu pleť. Nejdřív se teda odličíte přípravkem nějakým ideálně, dávejte si pozor na to, aby právě i ten přípravek vám nezanášel ty pory a z toho důvodu se vám to akné třeba nedělalo, takže to je taky dobrý mít opravdu vyzkoušený, jestli to, čím se odličujete, vám třeba nespůsobuje taky to akné. A následně vemete něco, čím si opravdu tu pleť vyčistíte, abyste vyčistili jednak prostě zbytky toho make-upu, nějakých nečistot, ale případně i třeba nějakého toho prostředku, co jste měli na sobě, aby vám to tam nezůstávalo. Za sebe, co můžu doporučit, je, abyste opravdu dodržovali to dvoufázové čištění pleti. Doporučuje se aspoň ta minuta. Já se přiznám, že nevím, jestli to dělám minutu, já to prostě dělám, snažím se to dělat co nejdýl, dokud mě to tak jako v uvozovkách baví, ale je to určitě nějaký bod a doporučení, které i já sama pro sebe chci začít dodržovat, a to je to, že prostě stejně ten mobil mám furt u sebe, takže ve chvíli, když si půjdu odličovat tu pleť, tak si zapnu na mobilu prostě odpočítávání aspoň na tu minutu, abych si tu minutu opravdu tu pleť krouživými pohyby čistila. Jakmile se teda vyčistím tu pleť, taky zase opláchnu za sebe prostě ten přípravek, aby mi to tam nezůstávalo, použiju tonikum nebo nějaký toner, prostě tím si vyčistím tu svoji pleť. Potom mě kosmetička doporučuje, abych i tonikum, nejenom micelární vodu, ale i ten toner prostě čistila z té mý pleti, to znamená, že si to vyčistím, opláchnu si potom ten obličej vodou a potom buď to, a teď přichází bod číslo 2, opět, myslím si, že to je jako skoro jako všude, když se budete nějak jako pídit potom, jak se starat o svoji pleť, tak všichni vám řeknou, že je důležitý, abyste si neutírali to svůj obličej prostě špinavou utěrkou, ale abyste opravdu měli čistý ručníky, případně nějaký ty papírové ubrousky a tak dále. Takže zase to tady jenom chci spíš tak jako podtrhnout, opravdu dodržujte to. Ideálně mějte každý den svůj vlastní jako ručník, který prostě měníte. Nemějte jenom jeden ručník na všechno, ale mějte ručník ideálně na obličej, na tělo a na ruce. Případně samozřejmě potom můžete kupovat nějaké ty jednorázové ubrousky. Já tohle z toho úplně nejsem zastánce, spíš jako z hlediska nějaký ekologie, prostě mi to není úplně moc blízký, teď se mi tady kejve moje profesionální vybavení, takže já nejsem úplně moc velký jako zastánce toho, aby se používaly právě takhle ty ubrousky, ale chápu, každému prostě vyhovuje něco jiného, takže je to taky možnost. Případně potom třetí možnost, kterou dělám teda já, je, že já si ten obličej opláchnu a potom tu vodu nechávám na tom obličeji zaschnout. Dál se přesouváme k třetímu bodu. Potom, co tohle se dodržíte, samozřejmě si dáte na obličej nějaké tonikum, třeba na noc, nebo potom nějaký krém. Tak když tohle všechno dodržíme, tak si jdeme lehnout, řekněme, do postele. V
tu chvíli je zase důležitý, v čem ležím, jo, takže nebejt ideální prase, když to řeknu takhle jako natvrdo, a starat se o to, v čem chodím spát. Já se snažím dodržovat, měnit naše povlečení ložní cca 1 týdně. Není to ideální, co mě bylo prezentované od mé kosmetičky, tak ideálně si opravdu to ležní povlečení, případně minimálně aspoň ten polštář měnit každý den, případně obden, jo? To je takový ideál, pokud s tou pletí máte nějaký problém. Pro mě je to zase nějaká jako zpětná vazba, že to je něco, na co se musím soustředit. Já jsem to za začátku dělala, když jsem začala ke své kosmetičce chodit, pak se mi ta pleť začala zlepšovat a teď v tuhle fázi už to tolik neřeším, ale vím, že to není úplně dobře. Právě protože třeba furt se mi dělá ta krupička, mám teda konkrétně u mě hlavně problém s tím hormonálním akné, ale furt prostě je to něco, s čím bych si zase mohla já pomoci k té ještě lepší pleti, než mám v tuhle chvíli. Takže je to i nějaký zase feedback pro mě, abych si na to začala dávat i já větší pozor a nejenom, abych vám to říkala. Ale opravdu hlídejte si, v čem spíte, abyste měli ideálně to povlečení co nejvíc čistý, protože na tom povlečení vám zůstane spoustu bakterií, máte tam odumřelé části té vaší kůže, máte tam vlasy, máte tam případně i nějaký chlupy od svých mazlíčků, pokud máte nějakého domácího mazlíčka a podobně. Takže opravdu je dobrý se starat o to, aby to povlečení bylo ideálně v co nejlepším stavu a bylo čistý. K čemuž můžeme i připojit to, že z hlediska nějakých jako mazlíčků domácí a tak dále, tak si dávejte pozor, aby se vám v těch peřinách moc neválely, a pokud s nima spinkáte, tak opravdu to povlečení teda měnit co nejčastěji, a nebo my aspoň děláme, že vlastně my máme kočičku, ale ona s náma spinká v posteli, většinou teda spíme u nohou. Občas přijde se pomazlit, ale moc to nedělá z hlediska toho, že by se mi lehala na polštář nebo tak, to nedělá vůbec. Každopádně i když my potom zastíláme, tak ona přes den samozřejmě v té posteli spí, ale spí zase na té části těch nohou, a já vlastně dělám to, že my to zastíláme a dáváme to jakoby mimo ty polštáře a ty peřiny, aby se v tom moc neválela, nebo na to potom dáváme povlak, aby prostě se na to nedostaly nějaký chlupy, prach a tak dále. Takže na tohle je taky dobrý mít jako v to hlavě, že to taky může být ten důvod, proč se vám ta pleť třeba zhoršila, anebo proč máte s něčím nějaké jako nedokonalosti na té pleti. 4. a 5. bod jsou 100% vitamíny a strava. Začneme u té 4, logicky. Tou 4 bych dala tu stravu. Strava je za mě jedno z opravdu zásadních věcí, co řešit, pokud máte problémy s pletí a řekněme dlouhodobější. Jo? Pokud prostě se vám ta pleť z nějakého důvodu začala z ničeho nic zhoršovat a máte to jako delší dobu, anebo to právě máte dlouhodobě jako třeba já, řekněme v rámci třeba i těch 10 let, tak je opravdu dobrý si začít zjišťovat nejenom ty vnější důvody toho, proč by ta pleť mohla být v nějakém jako horším stavu. Těmi vnějšími důvodama potom právě myslím třeba to, že máte špinavý povlečení, nebo že dodržujete špatnou hygienu z hlediska té starosti o tu pleť a tak dále, nebo máte špatné přípravky. Ale velmi pravděpodobně to teda nebude souviset jenom s tou vnější stránkou, ale potom hlavně i s tou vnitřní. A ta vnitřní je určitě ovlivňována z hlediska té stravy. Já bych tady jenom v rychlosti řekla takové základní oblasti potravin, kterým se vyvarovat, pokud máte tu problematickou nebo horší pleť. Ale zároveň, ještě než je zmíním, tak chci dodat a velmi na to apelovat, že opravdu vždycky je dobrý dodržovat nějakou střední cestu. Opravdu ta zlatá střední cesta je za mě ve všem, ať už se jedná o já nevím, právě tu starost o tu pleť, ale obecně jako v životě pro mě je to nějaký pravidlo, kterým se snažím řídit. Buďte na sebe tolik přísní, protože jestli já vám teď tady řeknu nějaký body, který je dobrý dodržovat, a potom se začneme víc věnovat nějakým konkrétnějším oblastem, řekněme právě třeba zejména ty stravy, protože
tý se určitě budeme věnovat víc dopodrobna, protože je to opravdu velký téma, velmi, bych řekla, náročný téma z hlediska i té samotné disciplíny. Tak nechci, abyste se třeba dostali potom do té fáze, že na sebe budete oškliví z hlediska toho, že jste třeba něco snědli nebo nesnědli, nebo nevím cokoliv. Ale zároveň, aby to potom nedošlo do té fáze, že se nějakému jídlu tak vyhýbáte, až to vlastně nedělá dobře vašemu tělu. Já sama s tím mám takovou zkušenost, že vlastně jsem ve chvíli, kdy jsem pochopila, že nějaký výrobky mě můžou škodit z hlediska té pleti, tak jsem je hnedka radikálně vyřadila, nebo radikálně občas prostě jsem si něco dala, protože já z hlediska té stravy nedokážu být tolik disciplinovaná, což zcela otevřeně přiznávám, ale zároveň myslím si, že ten důvod toho, proč nejsem tom tolik disciplinovaná, je právě to, že spíš vyznávám tu střední cestu a když mám prostě na něco chuť, tak si to dám v menším množstvím, ale dám si to. Nebudu se tím přežírat každý den nebo každý týden, když vím, že mi to škodí z hlediska té mý pleti a pravděpodobně i teda tomu mému tělu, protože vaše pleť je v podstatě zrcadlo do vašeho těla. Opravdu není potřeba ve chvíli, kdy se tyhle věci dozvíte, na sebe být tak extrémně přísní, aby to došlo do té fáze, že například začnete mít problémy s nějakým třeba malým příjmem a tak dále. Protože to jsem přesně měla já, že jsem začala tolik vyřazovat ty potraviny, ale neměla jsem je ničím nahrazený, že jsem hodně zhubla. Já jsem v tuhle chvíli vážím 56 kg, ale ještě na začátku tohohle roku, než jsem začala víc zařazovat nějaké věci zase zpět do svého jídelníčku, i přesto, že třeba vím, že tyhle potraviny mě můžou způsobovat potom třeba ty pupínky, tak jsem vážila okolo 50 kg, což si myslím, že opravdu málo. Mám 163 cm, ale byla jsem opravdu už velmi, velmi hubená, že to nebylo hezký a naopak jsem teď v té fázi, kdy se snažím přibrat a cvičit a nabírat nějakou tu svalovou hmotu. Pokud se rozhodnete potom vyřazovat tyhle potraviny, tak je určitě vyřaďte, ono vám to opravdu pomůže, ale buďte k sobě nějakým způsobem laskaví a zároveň si myslím, že je lepší, než vyřadit úplně všechny potraviny najednou, tak si například udělat nejdřív intoleranční testy, zjistit, jestli například nejste na něco intolerantní a od toho se odpíchnout dál a potom případně vyřadit nějaký potraviny, na který intolerantní nejste, protože i když na něco nejste intolerantní, tak to neznamená, že vám to nemůže způsobovat tu horšenou pleť. Abych se teda konečně dostala k těm potravinám, vemu to velmi rychle, protože jsem tady o tom mluvila už strašně zbytečně dlouho pro tohle konkrétní video. Tak 100% jsou to mléčné výrobky, dále soja. Já na ní jsem konkrétně intolerantní, můžete na ní nebýt zase intolerantní a mít s tím problémy. Cukr, samozřejmě cukr obecně vám může zhoršovat pleť. Vejce. To je něco, co já jsem začala zařazovat zpátky do svého jídelníčku, ale opět může to být něco, co vám může způsobovat horší pleť. Více o tom rozpovídáme v dalším videu. Pečivo, lepek, klasika. Často to může být důvodem k tomu, proč ženy mají nebo muži problematickou pleť. Zase dobrý se na to zaměřit, podívat se, případně vyřadit. A tím bodem jsou potom ty vitamíny. Vitamíny, zase je to velký téma. Myslím si, že je dobrý se na to zaměřit potom zvlášť, probrat si nějaký jednotlivý vitamíny, říct, která třeba jim i já a který mi pomáhají. Ale obecně zase můžete si nakoupit vitamíny, jako je zinek, můžete si koupit různý hormonální vitamíny, které často prodávají už jako celek. Je na to spousta reklamy, určitě jste na to někdy, vám to vyskočilo na Instagramu. Dále můžete zapojit vitamin C, můžete začít jíst různý probiotika a tak dále. Takže spíš jenom takhle okrajově tady chci zmínit, že je dobrý podporovat tu zdraví té svý pleti těma vitamínama. Já tady potom v dalším díle vytvořím video, kde se budeme víc zaměřovat na to, jaký třeba vitamíny já užívám, který mi pomáhají a který stránky třeba doporučuji proto, abyste si tam ty vitamíny koupili, protože je tam velký poměr těch látek, které vám opravdu můžou pomoci. To je asi to důležité, co bych tady chtěla spíš zmínit, než ty konkrétní vitamíny, co teď začít hnedka užívat.
tak to, že když potom si hledáte nějaký ty vitamíny, tak koukejte na ty jejich doporučený referenční hodnoty a koukejte na to, kolik tam reálně potom najdete v tom balení, nebo kolik těch jednotlivých tabletek si musíte vzít pro to, abyste vůbec naplnili tu referenční denní hodnotu a tak dále, protože opravdu často jsou ty vitamíny předražený a často tam potom zjistíte, že si koupíte 60 kapslí vitamínů, ale proto, abyste naplnili tu dávku, kterou máte denně přímo, tak jich musíte sníst třeba 4 během jednoho dne, jo? Takže to je za mě potom úplně nesmyslný za to ty peníze dávat. A je opravdu dobrý si zase udělat ten čas, podívat se na to, dát třeba trošku víc peněz za to, než za nějaký úplně nejlevnější jako formu těch vitamínů, ale zároveň nemyslím si, že musíte utrácet 3,5 tisíce za balení vitamínů pro to, aby byly kvalitní. 6. bodem, který bych tady chtěla zmínit, je za mě něco, co může být takový jako triky dost, jo? A to protože pokud máte problematickou pleť, tak je opravdu velmi dobrý pít vodu. Jo, nepijte prostě sladký nápoje, vyvarujte se případně i co nejvíc kofeinu, protože kofein vám taky může zhoršovat tu pleť. Takže ideální prostě je, abyste opravdu pili co nejvíc té vody, protože zároveň samozřejmě hydratujete tu svoji pleť a když máte hydratovanou pleť, tak se vám taky o to méně dělají ty pupínky, protože často určitě jste slyšeli, že pokud tu pleť naopak až moc vysušujete, tak vám to taky může tu pleť zhoršovat a je dobrý hydratovat. Takže hydratovat ji nejenom zvenčí, ale zase i zevnitř. A k tomu je výborná voda, protože zároveň v té vodě nemáte žádný cukry ani nic podobného, co vám zase může tu pleť zhoršovat. Proč je tohle ale trik? Je to, že voda často obsahuje spoustu, bych řekla, škodlivin, který se do té vody dostávají a který tam prostě zůstávají. Zároveň můžete mít nějaké staré trubky v baráku nebo cokoliv a ta voda vaše nemusí být úplně v co nejlepším stavu. Já osobně jsem v tom bytě, kde teď bydlím, tak tady bydlím asi 3 roky a mám pocit, když se na to zpětně podívám, že ta moje pleť se zhoršila. Že je v horším stavu, než byla třeba před těma 3 rokama, nebo teď aktuálně ne, ale byla v horším stavu, než byla před těma 3 rokama a že myslím si osobně, že to může být právě způsobený i tím pití vody, protože zase měla jsem takový fáze, že jsem si třeba kupovala balenou vodu, ale mě to úplně jako nesedí. Ne proto, že by mi nechutnala, mě chutná a mám ráda bublinkovou vodu, ale z hlediska zase nějaký ekologie mi to je prostě nepříjemný kupovat si balíky vody. Proto mám třeba SodaStream a používám hlavně to, že teda piju tu vodu z kohoutku, ale zároveň mám pocit, že i ta voda z kohoutku mi prostě nedělá dobře z hlediska té pleti a to právě z hlediska různých těch škodlivin, který v sobě ta voda může mít. Zase víc do detailu se o tom popovídáme v jiném videu, ale to, co bych chtěla tady jako nadhodit, je právě ta myšlenka toho, že opravdu pijte tu vodu, ale promyslete si vy sami, jestli je ta vaše voda v tak dobrém stavu, nebo si udělejte na to test, aby vám případně taky nemohla i nadále způsobovat a zhoršovat tu zhoršenou pleť. Pokud vám vyjde, že například ta voda, kterou máte doma, nemusí být úplně vyhovující, a nebo máte obecně prostě jenom pocit, že opravdu ta pleť může být zhoršená z hlediska pitné vody, že ne úplně všechno je tam třeba v pořádku a že ta voda vám může taky ubližovat, tak se sami potom zamyslete nad tím, jestli je pro vás lepší pít vodu balenou, což není úplně ekologický a což není stále úplně dobrý z hlediska nějakých mikroplastů a podobně, a nebo jestli třeba neinvestovat do filtru na vodu. Co tady chci jako říct, je to, že často je všude prezentovaný, ať pijete tu vodu, což ono je jako důležitý, pijte tu vodu, ale to, že pijete vodu, neznamená, že vám i ta voda nemůže škodit. To je ta hlavní myšlenka, co se tady snažím tak jako asi nešťastně předat, jo? Takže je dobrý si tohle zjistit a případně potom se podívat na nějaké další jiné možnosti pro to, abyste pili vodu, ale v co nejlepší kvalitě. 7. bod, který věřím tomu, že je opravdu důležitý zase zmínit,
A je to pro mě něco, co bych opravdu chtěla, abyste si poznamenali a co byste udělali, je, abyste si našli kvalitní kosmetičku. K té své kosmetičce docházím už 2. rokem a myslím si, že ona, nebo určitě díky ní jsem nějak tak jako začala víc chápat tu svoji pleť a chápat to, proč se mi to akné dělá. A začala jsem se sama sebe víc i mnohem víc ráda i s tím akné, i s tím, že třeba teď jsem byla na dovolený a ani jsem si právě nedávala na sebe make-up, vždycky jsem se namalovala nějak takhle, tam tu pleť jsem měla ještě v horším stavu, teď z nějakého důvodu ji mám docela jako velmi dobrou. Myslím si, že mi hodně pomohlo na to určitě moře, protože moře se říká, že jako vám pomáhá na problematickou pleť. To, proč to zmiňuji, je, že jsem vlastně necítila jsem se vlastně špatně kvůli tomu, že mám prostě na sebe pupínky a dřív jsem velmi kvůli tomu propadala panice a ještě teďkon samozřejmě propadám panice, pokud se mi udělá nějaký velký bolák doslova, protože ty se mi s oblibou dělají tady na čele a tenhle ten flek je potom, co jsem tady měla úplně ohromnej bolák a to jsem ještě ten den měla jít fotit. Takže opravdu najděte si kvalitní kosmetičku, najdete ji tak, že půjdete na Instagram, půjdete na sociální sítě, teď mi tady mňouká čičina, takže se omlouvám za hluk. Sandinko, no, ahoj, lásko. Ahoj. Ahoj, miláčku, hele, řekni ahoj. No, tak to by se přesně neměli dělat, pokud máte problémovou pleť. Jděte na různé sítě, zjistěte si od kamarádek, prostě opravdu zjišťujte si nějaký reference, recenze a tak dále. Ale hlavně ve chvíli, kdy potom přijdete k té své kosmetičce, tak opravdu poslouchejte, co vám ten člověk říká. Zjistěte si nejdřív nějaký i informace o té pleti obecně a vnímejte, jak se k vám chová, jestli vám opravdu chce pomoct, anebo vás vnímá jako někoho dalšího, koho si tam bude každý měsíc vodit a nebude ten výsledek nějak jako markantní. Jo? Pokud vám ta kosmetička řekne, že udělá s váma různý jako konzultace a bude zjišťovat, jak se stravujete, jakou používáte kosmetiku a tak dále, tak si myslím, že to je na velmi dobré cestě a že nejenom, že vám pomůže, ale zároveň opravdu pochopíte i to vaše tělo a sami sebe a zjistíte, proč patříte mezi ty, kteří s tím mají třeba stále nějaký obtíže. 8. bodem je něco, co bych tady chtěla spíš zase jenom v rychlosti zmínit, o tom nebude potřeba dělat nějaký vedlejší video, ale když se tady bavíme i z hlediska té stravy a z hlediska potom nějakých vitamínů a té hygieny, tak je dobrý dávat si pozor i samozřejmě na alkohol a na cigarety. Takže na věci, které obecně nejsou v naší společnosti úplně nějak vychvalovaný a víme prostě, že zdraví určitě neprospívají a že škodí. Ale myslím si, že obecně zejména ten alkohol v Čechách je velmi, bych řekla, nevím teď to správné slovo, ale za mě jako obecně otázka alkoholu je tak strašně propletená s tou českou společností, že na alkohol můžete slyšet jako nějaký vtípky, poznámky a všechno možný úplně všude. Alkohol u nás v Čechách, přestože se jedná o návykovou látku, v mých očích možná o jednu z nejvíc návykových látek, nebo nejhorších, protože je prostě všude dostupná. A myslím si, že lidi, kteří jsou závislí na alkoholu, tak mají opravdu velmi náročný se téhle závislosti zbavit, protože ať přijdete kamkoliv, tak vám každý nabízí alkohol a v naší společnosti je úplně normální, že vám dávají lidi jako dárek alkohol. Konkrétně právě ten alkohol a stejně jako ty cigarety vám samozřejmě můžou taky tu pleť zhoršovat. Takže já sama alkohol piju, takže to tady zmiňuji spíš proto, protože je opravdu dobrý dojít v tom svém životě do nějaké fáze, kdy si uvědomíte, nebo kdy už možná trošku i dospějete, bych řekla, a nevyhledáváte ten alkohol jako nějaký hlavní zdroj vaší zábavy. Všichni asi, nechci nějak
nebo takhle všichni ne, můj kolega třeba ne, ale většina lidí si myslím, že si projde nějakou tou fází okolo těch 18, možná trošku míň, možná trošku víc, kdy prostě se chodíme hodně bavit a pijeme hodně toho alkoholu. Ale opravdu bych doporučila, pokud nějakým způsobem se chcete zajímat o tu svoji pleť a chcete podpořit to vaše zdraví, tak je dobrý ten alkohol omezit a pít ho minimálně nebo v nějakém omezeném množství. Opravdu to nepřehánět v nějakém velkém, protože, jak jsem tady zmiňovala, tak to vaše akné nesouvisí jenom s nějakou vnější péčí, ale i s tou vnitřní. A ta vnitřní souvisí s tím, co do toho těla vy přijímáte. A to nesouvisí jenom s tou stravou, ale souvisí to i s těma vašima orgánama, v jakém jsou stavu, a souvisí to právě s tím alkoholem, anebo to může souviset s těma cigaretama. Konkrétně tady teď chci zmínit ty elektronické cigarety, které mě osobně škodí nejvíc. Já nejsem kuřákem pravidelným, ale když jsem potom na nějaký akci nebo cokoliv, tak si tu cigaretu často dám zcela otevřeně, a právě, že jednu dobu jsem objevila taky tyhle elektronické cigarety a já, když tohle mám, tak já mám problém s tím, že jak je to sladký, tak mě to prostě chutná, a potom mám velmi, jako je pro mě obtížný, ještě jak jsem v tom napilém stavu a v té dobré náladě, tak to odložit z ruky. A druhý den se mi potom stává, že se mi udělají právě ty velký jako boláky a udělají se mi jako ideálně takhle uprostřed čela, takže mám tam takový třetí oko, otevřu bránu do vesmíru. Prostě mám tady potom takový třetí oko a není to nic jako příjemného a velmi dlouho mi trvá, než se toho jako zbavím, než to jako zmizí zase. Takže já třeba tyhle cigarety už vůbec, nebo elektronický, já nevím, jak se tomu říká, elektronické cigarety vůbec jako už nekupuju. Obecně teda cigarety nekupuju, ale když potom se mi stane, že mám chuť, tak prostě radši kývnu na tu normální klasickou cigaretu, než na tohle. Ale obecně prostě samozřejmě cigarety jsou špatný a alkohol taky je špatný. 9. bod. Blížíme se už pomalu do finále. A v rámci tohohle z toho bodu bych vám chtěla říct, že zase se trošku vrátím k tomu, co jsem říkala, ale já tady furt zmiňuji nějakou tu vnitřní a vnější stránku a budu to asi zmiňovat jako velmi často. Ale z hlediska té vnitřní stránky, jak už jsem tady zmiňovala, to, co přijímáte do toho svého těla, tak to není jenom něco, co je citelný, to znamená, že si na to můžete šáhnout, ale jsou to potom věci, které můžou být necitelné fyzicky, a tím chci říct, že je důležité si uvědomovat i to, co do sebe přijímáte z hlediska nějakého třeba stresu nebo vašeho osobního jako nastavení. Ta osobní stránka toho, v jakém jste rozpoložení a jestli vám je reálně v tom životě dobře nebo špatně, určitě ovlivňuje i ten vzhled vaší pleti. Myslím si, že jako každý to zná, že pokud máte nějaký těžší období, tak nemusíte mít ani horší pleť, ale je to na tom člověku prostě poznat. Z hlediska toho jeho výzoru, z hlediska toho jeho obličeje, prostě to nějak tak jako z vás září. A to stejný je potom samozřejmě i s tou pletí. Pokud patříte mezi ty lidi, kteří jsou prostě víc náchylnější k tomu, že tu pleť můžou mít problematičtější, tak je dost možný, že jestli máte třeba v životě něco, co vás třeba dlouhodobě trápí a nebyli jste schopni to vyřešit, tak že to samozřejmě máte spojený i s tím, proč se vám dělá to akné. Určitě za mě je dobrý si tuhle věc uvědomit, zamyslet se nad tím, a pokud máte ve svém životě něco, co vás třeba nějakým způsobem trápí nebo je nevyřešený, tak je fajn to začít řešit. A to nejenom proto, abyste měli hezkou pleť, ale hlavně i pro vás samotný, aby se vám prostě v tom životě dobře žilo a bylo vám dobře. Takže nějaká forma psychoterapie za mě určitě není od věci, ať už máte nějaký velký trápení nebo nějaký menší drobnosti, anebo prostě se chcete starat jenom o svoji psychickou hygienu, tak je fajn tu psychoterapii řešit. Já sama ji řeším, já sama mám svoji psychoterapeutku, ke který chodím, bych řekla velmi
v tuhle chvíli náletově, to znamená, že je to většinou třeba jednou za 3 měsíce, že se potkáme, já jí řeknu, co je u mě novýho a pokud je tam něco, s čím si třeba neumím tolik poradit, tak mi na to řekne spíš, jako by řekla, vnější pohled. Takže já ji v tuhle chvíli vnímám jako takovou radu starších, by řekla. Že vlastně když se dostávám do nějaké situace, se kterou si nevím úplně rady, anebo mám nějaký jako způsob chování, který se mi úplně nelíbí, tak to s ní řeším. A je to opravdu fajn. Jo, takže to je jenom takový doporučení prostě, ať když už se chcete o tu svoji pleť starat a přijít na tu příčinu, tak často ta vnitřní příčina není jenom něco, co vám někdo jako řekne, když tohle to vyřadíš, tak se ti ta pleť zlepší, ale může to být právě i spojený potom s nějakou tou psychikou a ta se samozřejmě řeší hůř a hlavně vám už s tím nikdo jiný nepomůže, než vy sami a než začnete dělat ty první kroky a začnete to nějakým způsobem řešit. Tak to byl 9. bod a úplně posledním bodem, který bude taky trošku víc jako asi politický, než nějaké jako konkrétní doporučení z hlediska toho kup si tohle a to ti zachrání tvoji pleť, tak je spíš takový jako zase uvědomění a trošku tak jako pohlazení, bych řekla, toho, že opravdu je důležitý dávat si čas. Jo, takže i když začnete všechny tyhle věci dodržovat, potom se víc vrhneme do té hloubky a budeme to řešit víc konkrétně, aby vám ty věci dávaly větší smysl a spojitost, tak tím chci říct to, že je důležitý si uvědomit, že to zabere čas. Já sama se nějak jako víc aktivně věnuju té své pleti poslední 2 roky. Předtím jsem se jí věnovala z toho hlediska, že jsem si vždycky koupila to, co mi kdo řekl a věřila jsem, že mi to pomůže a jinak jsem se jako nějak víc nezajímala o sebe samotnou a o to, co jim, jestli sportuju a tak dále. Tuhle fázi už to mám jinak a už si uvědomuju, že když třeba dostanu na něco chuť a dám si to, tak už nějak tak jako podvědomě mi svítí majáček a říkám si, když to udělám, tak je dost možný, že se ráno probudím a budu tam mít pupínky. Stojí mi to za to, nestojí mi to za to. A už se nějak tak jako můžu vědomě rozhodovat na tom, v jak velký míře chci ohrozit ten svůj vzhled té pleti, ale zároveň prostě nějak tak jako aktivně vím a nejsem překvapená, že pokud vypiju litr mlíka, že se mi z toho prostě osype obličej, protože to je pro mě úplně jeden z největších jako nejhorších výrobků, co já si můžu dát, a to jsou ty mléčné výrobky. Na základě toho si můžete i potom svobodně rozhodovat a pracovat s tou svojí pletí, s tím svým zrcadlem do toho vašeho těla a že vám to úplně nejvíc pomůže. Takže věřte tomu procesu, dávejte si na čas, naučte se postupně poslouchat to svoje tělo, začněte hledat ty souvislosti mezi tím, proč se vám ta pleť zhoršuje, protože ve finále ono to je extrémně všechno propojený a jak se potom budeme o tom víc bavit, tak si myslím, že to i sami uvidíte. A buďte na sebe laskaví, protože samozřejmě i ta laskavost a nějaká ta sebeláska bude zase přispívat k tomu, aby ta pleť byla v hezčím stavu. Takže děkuju, že jste to doposlouchali až sem. Pokud jste to doposlouchali, věřím tomu, že ta kvalita videí se bude postupně zlepšovat. Já jsem to prostě potřebovala už natočit, protože já jsem tohle video natočila už asi 15krát a vždycky s ním nejsem spokojená. Takže teďko doufám, že už ho konečně vydám. A i když to nebude perfektní, prostě je to velmi nedokonalý, tak doufám, že se ta tvorba bude prostě postupně zlepšovat a že mi to půjde líp a líp a líp. A rozhodla jsem se prostě k tomu, že je lepší udělat zase ten první krok, i když je nedokonalý, než čekat na tu dokonalost, protože já bych to reálně nikdy nevydala. Kdybych měla čekat na tu dokonalost. Takže dneska je to velmi takový freestyleový, když to řeknu tak, ale myslím si, že o to může být zase přirozenější. Takže mějte se hezky, děkuji, že jste si mě doposlouchali až sem a budu se těšit potom u nějakých dalších dílů, kde se vrhneme na ty konkrétní témata a snad vás to bude bavit. Mějte se fajn. Pa, pa, pa.